Školská zařízení v Karlovarském kraji s vysokou pravděpodobností na podzim kapacitně zvládnou počty dětí z Ukrajiny, které do nich nastoupí. Z původního počtu se totiž chystá do školních lavic a mateřských škol sotva polovina v kraji registrovaných nezletilých. Vycházíme z toho, co bylo prezentováno v rámci celé České republiky, kdy z celkového počtu registrovaných dětí, ať už do mateřských nebo základních škol, tak tomu zápisu se dostavilo 40-50%. To znamená, že i ta zátěž na naše kapacity není taková, jakou jsme si mysleli. My máme čísla zpracovaná až do podrobností jednotlivých škol v jednotlivých obcích. A vidíme, že ta kapacita dostatečná je. Pouze v Mariánských Lázních a v Karlových Varech v některých školách jsme potřebovali doplnit tu kapacitu. Nicméně ani dnes nevíme, jestli ji budeme muset využít, protože neznamená to, že všichni, kteří byli u zápisu, tak se v září dostaví. Ten odliv uprchlíků zpět na Ukrajinu je stále trvající. Karlovarský kraj zároveň zajišťuje pro část uprchlíků ubytování. I zde jsou počty reálných požadavků menší, než byly předpoklady. Výrazně se změnila situace, kdy v květnu a v červnu jsme věděli, že nám skončí zhruba 1000 ubytovacích kapacit v rámci kraje a měli bychom být připraveni pro to přeubytování, nicméně se nenaplnily tyhle ty čísla, jsou výrazně nižší, takže ty požadavky na to přeubytování jsou zhruba na úrovni nějakých 20% pouze a ty kapacity máme, takže nedostáváme se do stavu, kdyby jsme měli uprchlíky s požadavkem na ubytování a my jsme pro ně tu ubytování neměli. Stát postupně začal kraji kompenzovat náklady spojené s migrační krizí. V současné chvíli ty celkové náklady jsou zhruba na úrovni 90 milionů korun. Zhruba třetina z toho už je proplacena, zejména kompenzace za ubytování, to znamená nějakých 35 milionů korun už jsme zpět dostali. Zároveň náklady za asistenční centrum půjdou přes dotační titul ministerstva vnitra, to je zhruba 20 milionů korun, které bychom měli dostat. A zároveň se průběžně fakturuje ubytování, to znamená i v červenci odejde další tranše. I nadále platí, že kraj očekává plné uhrazení nákladů spojených s vlnou uprchlíků z Ukrajiny. V Karlovarském kraji bylo registrováno již více než 15 000 uprchlíků. Pro 4 000 z nich kraj zajistil ubytování. Řada Ukrajinců se však již buď vrátila do své vlasti, případně pokračovala do jiných zemí Evropské unie.